Čus a vítejte u druhého vlogu z olympiády. Já jsem akorát tady před českým domem v olympijské vesnici v Liviňu a jdu vám ukázat, jaký ten život v té olympijské vesnici vlastně je. Olympijská vesnice zatím dobrá. Cítím se, jako když chodím po Václaváku a koukám na český influencery. Můžete trochu nasávat i tu atmosféru z toho. Fire. Nejhustější finále všech dob. Je to nejvíc, strašně hrotí všude všechno. Je to docela hardcore, mají jezdit autobusy, žádný tady není. A je tady zima jak blázen. Já vám o tom pak řeknu, teď bych se asi rozbrečel. Když se řekne ta olympijská vesnice, tak si vlastně spousta lidí vybaví nějakou takovou malou vesnici, která je vlastně zavřená, vybudovaná. Všude na Instagramu kolou fotky, jak to vypadá někde v Kortýně, že jsou to vlastně takový přívěsy s pokojema, což teda jako opak je výjimkou. My tady v Liviňu máme vlastně zavřenou jednu takovou slepou odbočku na konci Livině směrem do Bormia. Nacházejí se tady 3 hotely, myslím 4hvězdičkový hotely, jeden je spíš taková 5 hvězda, kde samozřejmě bydlejí Američani a Kanaďani. A všechny ty 3 hotely vlastně fungují jak kdyby sami na sebe, jak kdyby to byly normální hotely. Věci, které tam jsou navíc, jsou takový athlete zóny. Je tady mind zóna, kde si vlastně atleti můžou odpočinout. Dá se tam trochu počilovat, je tam nějaká relaxační hudba. Je tady game zóna, kde jsou hry na počítač, hry na PlayStationu, což je super. Je tady Athlete 365 zóna, což je vlastně taková zóna, ve který všechny ty mezinárodní organizace mají takový místo seznámit ty svoje atlety s těma zásadama toho sportu, který se snaží vlastně předat všem těm sportovcům z toho mezinárodního olympijského výboru, což je skvělý, je to taková zóna, kde se můžete hodně naučit o tom, jak vlastně olympiáda funguje, jaká je historie té olympiády a potkat se i se spoustou dalších sportovců. Co je úplně šílený, je, že do každého toho hotelu to funguje úplně stejně jak na venue. Musíte tam prostě projít skenem, který jako je dost šílený. Funguje to jak na letišti, je to takový prostě plastový stan. Nesmíte tam nosit vlastně žádný jídlo, žádný pití, to všechno potom najdete v té olympijské vesnici a je jakoby dostupný od toho mezinárodního olympijského výboru a od těch jednotlivých zemí. Každá ta země je přidělená do nějakého hotelu mezi těma 3 a tam má všechno od rekreace, jídla, každý tý svý vlastní athlete zóny, ping-pong, piškvorky, stolní fotbálek, zónu, kde se ty sportovci můžou po těch večerech potkávat a trochu zapomenout na to, že jsou vlastně na olympijských hrách. Každopádně, co dělám já, ale je, že chodím do druhého hotelu do sauny, takže akorát odcházím a mají tam prostě lepší saunu, tak toho musím využít. Jsme v bazéně. Je to nejvíc. Máme tady Corona bar, ve kterém ale jsou jenom Corony Zero, protože to je globální partner olympiády. Tady se tvoří marketingový obsah na Instagram, ale ten hotel je úplně brutálně hustý v tom, že má prostě venkovní spáčko, venkovní bazén s vyhřívaným bazénem přímo na střeše toho hotelu, což je šílený. Open! Bazén a sauna done. A jdem dát nějaký jídlo. Tak takhle vypadá olympijská jídelna. Je to nejvíc. Je 24/7, což je mega cool. Eli, rate this pizza on a scale of 1 to 10. Fire. Olympijská vesnice, zatím dobrá. Hodnotíme to podle toho, kolik olympijských krůl jsme viděli. Dneska jsme jich viděli asi 6. It's pretty fucking sick. Tohle je nejoblíbenější můj kousek z olympijské kolekce pro český olympijský tým. Z začátku to lidi docela hejtovali, ale myslím si, že si to našlo místo v jejich srdíčkách. V mém srdíčku se to určitě místo našlo hned vedle Niky. Když už vyplejtváte úplně všechno, co se dá dělat na tom hotelu, nebo na těch hotelech v té olympijské vesnici, všechny sauny, všechno jídlo, všechny Athlete 365
věci, tak prostě jdete do Liviňa a cítíte se tady, jak kdybyste byli v té olympijské vesnici, protože tady chodí všichni ty sportovci. Cítím se, jako když chodím po Václaváku a koukám na český influencery. Vidím jich tam taky furt dost hodně a cítím se tady stejně se sportovcem a jdete proti vám olympijský vítěz. Skvělý. Je to hustý, protože celé to město se vlastně proměnilo v takovou olympijskou vesničku. Všechny vlastně lidi jsou hrozně nadšení, že to tady je, nebo většina. Pár jako lidí zavřelo restaurace, jsou na takovém trochu protestu, ale to si myslím, že úplně na místě není. No. Tady v této restauraci se slaví všechny olympijské medaile. To je úplně šílený. Super je taky, že tady vlastně chodí všechny ty lidi v těch olympijských hadrech, všechny fanoušci. Ježiš, ty krás, tak jsem málem zemřel. Všechny ty fanoušci, hlavně v amerických věcech, protože ty jsou asi podle mě nejhezčí, takže je to taková modní přehlídka zároveň. Je docela hustý, že když jsme tady byli ten první týden, nás skoro všude pustili, bez toho aniž by na nás koukali, stačilo mít na sobě ty český hadry a teď poslední vlastně ty 2 týdny, když už se ta olympiáda fakt úplně rozjela, tak strašně hrotí všude všechno, musíš všude chodit s kenama, nesmíš si sebou tahat skoro vlastně žádný svoje třeba pití a tak, na trénink všechno to tady dostáváš. Což je vlastně docela zajímavý, je to jak kdybyste na letiště šli a vlastně vás nechtěli nikam pustit bez toho, než byste prošli 20 kontrolama. Top. Super na olympiádě je to, že prostě máme lístky na všechny eventy, na kterých chcem, vždycky máme jeden za den, takže se můžeme jít podívat na co chcem, teď akorát stojíme na slopestyleovém finále kluků, kam jsem se bohužel nedostal. Já vám o tom pak řeknu, teď bych se asi rozbrečel, je to mega hustý, podle mě to bude nejhustější finále všech dob. Yes! Jedna super věc tady v olympijské vesnici nebo v Liviňu, tady je taková fun village. Lidi si tady můžou vyzkoušet různý sporty, ty jsou tady v těchto jednotlivých buňkách, kde úplně nemůžeme natáčet vevnitř. Můžete tam vyzkoušet nějaký lyžování, trenažéry, snowboardování, je to docela hustý. Jsou tady všude olympijské kruhy, dá se tady sledovat vlastně různý závody. Jsou tady meets and greets s atletama, s olympijskýma vítězema. Super místo, od kterého můžou lidi fanit bez toho, aniž by měli tikety. Je to navíc hned přímo u toho skoku, takže můžete trochu nasávat i tu atmosféru z toho. Hey man, play a little pump. Oh, here we go. Přesouvání se přes olympijskou vesnici je úplně nereálný, protože tady mají jezdit autobusy a už tady jsou jim 30 minut, měli přijet 4, žádnej tady není. Takže prostě jsem odrovnaný na to, že tady chodím pěšky a je tady zima jak blázen. Vtipný. Tak jo, jsem za kontrolou do našeho hotelu a jdu vám na timelapse natočit, jak daleko to je od těch dveří vstupních až k mému pokoji, protože to je docela šílený. Ještě jsme říkali s Danem, že by do tohohle videa bylo hustý dát takový trošku Q&A o tom, vlastně jak to na té olympiádě funguje. Vy jste mi na Instagramu napsali strašně moc různých dotazů, takže bych chtěl tu část videa věnovat tomu, že vám na ně odpovím. Máme tady v telefonu olympijský Galaxy Z Flip 7, odkaz na minulý video, tak se do toho pojďme pustit. Ještě než začnu, tak se možná divíte, proč mám tady zalepený v obočí. Řekl jsem si, že když se vrátím z olympiády, takže konečně můžu zase začít riskovat a nehrát všechno na jistotu, takže jsem šel vařit a tady v kuchyni jsem si rozrazil v obočí o otevřenou skříňku, ve které jsem měl talíře. Takže extrémní sport, skvělý, přežil jsem šílených spoustu pádů na olympiádě před olympiádou a vysype mě tady nakonec prostě skřínka s nádobím, takže top, tak těch otázek tady je fakt jakože šíleně moc. 302 mi píše Instagram. Dík moc všem, co jste se mě na něco zeptali. Já jsem nebyl úplně schopný to v rámci té olympiády nějakým způsobem odpovídat. Snažil jsem se, jak jsem mohl. Já asi začnu takovejma těma nejdůležitějšíma otázkama, na který se lidi ptali nejvíc. To vlastně souvisí i hodně s tím videem. Jaká je vlastně atmosféra na olympiádě, jaká je ta backstage, co jsou ty věci, co se tam dějou. Ta olympijská vesnice byla skvělá, nevyměnil bych tu zkušenost asi za nic na světě, bylo to neuvěřitelný, trávit tam čas s ostatníma sportovcema, vidět ty sportovci, jak se prožívají těma úspěchama, neúspěchama. Byla trošku škoda, že jsme v tom Liviňu vlastně byli jenom dohromady se sportama, se kterýma normálně máme třeba mistrovství světa, takže to tolik nebylo o tom, že bych tam seděl s hokejistama nebo že bych tam seděl s rychlobruslařema. Jinak jsem si to strašně užil. Myslím si, že tohle celý video vám dá trošku
odpověď na tuhle otázku o tom, jak to tam vypadá, jak se tam chovají ty lidi, jaký tam máme možnosti třeba oproti ostatním závodům, a to si myslím, že prostě je úplně skvělý. Nejopakovanější otázka číslo 2 je otázka, jaký bylo to jídlo. Hrozně proměnlivý, vlastně na začátku bylo docela hrozný. My jsme byli v takovém horším hotelu trošku než zbytek těch velkých týmů s těma velkýma delegacema, ale to jídlo vlastně tím, že jsme přijeli před začátkem olympijských her, tak bylo dost hrozivý. První dny přeohřívali jídlo, používali stejné jídlo z oběda na večeři, ale jakmile se ta olympiáda trošku rozjela, tak vlastně lousknutím prstů se z toho stal 4hvězdičkový hotel, který byl skvělej, vařil neuvěřitelně. Každý den jsme měli nějaký nový jídlo, zároveň to všechno bylo dost podobné tomu druhému hotelu, bylo to vlastně v rámci možností co nejzdravější, co to mohlo být. Po tu dobu těch dalších 2,5 týdnů, kromě těch prvních 4 dnů, to bylo úplně skvělý. Možná jste si toho někdo všimli, možná jste si toho nikdo nevšiml, je, že v tom minulém videu vlastně, kde jsme měli Big Airový trénink, Big Airovou kvalifikaci, tak jsem někdy jezdil s brejlema a někdy jsem jezdil bez brejlí, takže otázka, proč si Big Air jel bez brejlí, má docela takovou komplexní odpověď. Já jsem vlastně v rámci těch tréninků hrozně dlouho zkoušel, jaký ty skla jsou nejlepší. Vždycky, když jezdíme v noci Big Air, tak je trošku složitý najít sklo, který správně ukazuje texturu toho sněhu v těch daných podmínkách. Když hodně sněží, když je velký flatlight, tak se většinou jezdí úplně čirý skla, a na druhou stranu, když je sluníčko, tak se jezdí tmavší, aby mi to stmavovalo a neoslep jsem. V těch nočních Big Airách je to vlastně taková trošku kombinace slitina. Je tam tak moc světla, že vlastně není nic moc vidět. Takže pro mě to bylo hodně o tom, že jsem zkoušel žlutý skla, červený skla, fialový skla, černý skla, abych vlastně zkusil nějakým způsobem vychytat to, ve kterých vidím nejlíp. A vždycky jsem měl hrozný problém, že předtím, než jsem dopadal do toho sněhu, tak jsem absolutně neviděl tu texturu a tu hloubku toho dopadu. Tím, že většinou Big Airy, když je máme na stadionech nebo na nějakých festivalech, tak jezdím bez brejlí, tak jsem zkusil vlastně ty tréninky vždycky 3-4 jízdy odjet taky bez brejlí a nakonec jsem vlastně v tom jezdil nejlíp. Další hodně opakovaná otázka, proč nenosíme naše sponzory, proč nemůžu mít na sobě Red Bull helmu, proč nemůžu mít samolepky na snowboardu, proč musím jezdit v nějakém oblečení, který splňuje nějaký normy, máme každý jinou helmu, jiný brejle, kvůli tomu, že olympiáda je nějakým způsobem chráněná partnersky, má vlastní partnery, který umožňují vlastně ty olympijské hry, aby se staly v tom rozsahu, v jakém se stávají, a jelikož spoustu z těch sponzorů jde v protikladu vlastně s nějakýma mýma třeba osobníma partnerama nebo partnerama ostatních sportovců, tak samozřejmě ta vizibilita těch ostatních partnerů, který nejsou ty olympijští partneři, tak je nějakým způsobem blokována. Existuje takzvané pravidlo 50. Každá značka musí upravit to svoje oblečení tak, aby ty jejich loga splňovaly olympijské rozměry. Je to, myslím si, 10 na 10 cm nebo něco takového maximálně. To moje Red Bull helma nesplňovala velikosti nápisů Oakley na brejlích. Takže Oakley nám tam rozdávalo všem vlastně sportovcům, vyměňovalo nám ty normální naše páry brejlí za ty nový olympijský z té kolekce Aura. Je to vlastně takovej bezbrandový event. Nemohli jsme moc chodit v nějakém jiném oblečení, protože samozřejmě ty fotky z té olympiády potom mají nějaký dopad a tím, že to nebyli olympijští partneři, tak je nebylo možné prezentovat. Neplatí to samozřejmě u sportovních sponzorů, sportovců, který jsou nějakým způsobem navázaný na spolupráci s těma olympijskýma partnerama. Pro mě tam zapadal právě Samsung a Visa, takže i díky tomu pravidlu jediný obsah sponzorský, který jsem z olympiády mohl tvořit, byl obsah se Samsungem a s Vízou, takže proto se možná divíte, že všechno, co chodilo ven, bylo Samsung a Visa, ale je to vlastně neuvěřitelná možnost spojit se s tou značkou vlastně v moment, kdy je největší sledovanost. Spoustu věcí, co mi tady píšete, jaký jsou pokoje, jaký bylo jídlo, jak vypadala večeře, tak to jsou všechno videa, které byste v tomhle videu nebo v tom předchozím videu měli vidět. Já jsem celkově byl hrozně spokojený s tím, vlastně, jak tam to ubytování fungovalo. Bydlelo se mi tam strašně příjemně, byli jsme tam fakt dlouho, takže jsem si na to i trošku zvyknul, ale myslím si, že
i to, co kolovalo po internetu o ostatních sportovištích, například v Cortíně nebo v Anterselvě, tak my jsme měli, si myslím, velmi dobrý ubytování a ta olympijská vesnice byla fakt příjemná. Otázka, jak se vůbec dostaneš k tomu, aby tě tam pozvali, je trochu komplexnější a myslím si, že by vystačila na jedno celé video. Není to vlastně pozvánka, na olympiádu se dá jenom kvalifikovat, dá se tam v případě snowboardingu kvalifikovat jenom ze závodu světového poháru, což je třeba výjimka oproti ostatním disciplínám, do kterých se dá vlastně nějakým způsobem kvalifikovat i bez toho, aniž byste tím účastníkem toho světového poháru trvale byli. U nás to vlastně funguje tak, že 2 sezóny před olympijskými hrama, čili sezóna před olympiádou a všechny závody v sezóně před tím olympijským závodem se počítají do takzvané olympijské kvalifikace. Každý jezdec se snaží zajet ty nejlepší výsledky a sbírá body. Body se sbírají tak, že první 30 jezdců je bodovaná od 100 bodů za první místo, 1 bod za 30. místo, s tím, že prvních 5 míst de facto 100, 80, 60, 50, 40, takže ten rozdíl mezi prvním místem a 5. místem je 60 bodů a rozdíl mezi 5. místem a 30. místem je 39 bodů, čili je hrozně důležitý jezdit ty výsledky v tom top 5 a získávat ty body takhle nahoře. Z těchto výsledků bodových se potom staví žebříček, ve kterým se po těch 2 sezónách nachází třeba 70 kluků, kterým se povedlo aspoň jednou být v té top 30. Aby se člověk dostal na olympiádu, musí být v této 30 těch nejlepších, s tím, že každá země může poslat maximálně 4 kluky. Tím pádem, kdybych byl 31. tak a před mnou bylo 5 kanadských závodníků, tak jeden se vyškrtne, protože jich může startovat maximálně 4 a já bych se tím pádem posunul o příčku dopředu. V mém případě to nakonec skončilo tak, že jsem se kvalifikoval z 15. místa s počtem nějakých 210-220 bodů, což byl docela solidní výsledek. Hodně mi pomohly ty výsledky právě z té předchozí sezóny, kdy jsem několikrát do toho top 10, top 5, kde těch nejvíc bodů je, tak jsem tam mohl nahlídnout. Ta kvalifikace vlastně bych skoro řekl, že je těžší než potom ten samostatný závod. Jezdit proti těm klukům, který všichni umějí prostě neskutečně dobře snowboardovat, je pro mě hrozně skvělý pocit a byl jsem rád, že jsem i dopředu tu celkem komplikovanou kvalifikaci nějakým způsobem poznal, pochopil a byl schopný potom adaptovat ty svoje jízdy. Jaká byla atmosféra mezi atletama z cizích zemí, které jste neznali? Podporovali jste se? Ta olympiáda je skvělá v tom, že vlastně dostává ty sportovce blíž k sobě. My jsme tam, i když už je známe z nějakých předchozích závodů, mohli trávit čas se skikrosařema, snowboardkrosařema, aerials, moguls a bylo neuvěřitelné poznávat vlastně ty ostatní sporty. Já celkově v rámci olympiády tím, že strašně mám rád jako všechny sporty, tak sleduju, co můžu jak v televizi, tak i naživo a potom poznávat ty lidi, který třeba sledujete v televizi, pobavit se s nima, vidět ty jejich pohledy na ty závodní dny, vidět třeba to, jak oni se připravují na ty jejich závodní, na ty jejich nejdůležitější vlastně dny. Dá se říct kolikrát i v kariéře a je skvělý to vlastně od nich okoukávat. I přesto, že vlastně všichni závodíme spolu, tak nejen v tom snowboardingu, ve kterém je to celkem běžný, tak i v těch ostatních sportech. Tam moc žádná rivalita mimo ten kopec není a jsme spolu jako vlastně 24 hodin denně, kromě spaní. Jsou to všechno moji kámoši a je fakt skvělý být součástí takové komunity. Co mě na olympiádě nejvíc překvapilo? Na olympiádě mě asi nejvíc překvapilo to, že vlastně se na to člověk strašně dlouho připravuje, furt si říká, že to je jenom závod, nebejt ve stresu. Se na to nedokáže člověk připravit jinak než tím, že tam vlastně je. Pro mě bylo neuvěřitelné zažívat ty emoce všech těch malých věcí, nástup prostě, po první trénink, jízda výtahem na start, první skok, tak všechno to bylo jako hrozně moc silný, protože se na to člověk nedokázal připravit dopředu. To si myslím, že byl jako ten hlavní faktor, který jsem úplně nečekal a který mě překvapil. Myslel jsem si, že to bude víc v pohodě. Kolik jsem snědl pici za tu dobu, co jsem tam byl, to radši nebudu odpovídat, protože se za to možná stydím. Strašně moc. Video z olympiády už je live na mém YouTube, dám vám sem odkaz, takže se na něj podívejte. Myslím si, že se docela povedlo. Snoop Dogga jsem nepotkal. Bohužel.
teď, když se trochu odpoutáme od té olympiády, tak si myslím, že spoustu otázek bylo, jaký je vlastně plán teď, jestli se něco mění, jestli máme spoustu dalších závodů, tak přesně tak, nic moc se nemění, máme spoustu dalších závodů světového poháru, čeká mě teď jeden hrozně hustý event v Montrealu, Red Bull Heavy Metal, kdy vlastně spolu s dalšíma klukama budeme jezdit takový městský railový setup v Kanadě, odlítám tam zítra ráno, takže se hrozně těším, natočím vám z toho video, tak se těšte. A potom nás čekají ještě další dva závody světového poháru, jeden v Rakousku ve Flachau, druhý v Silvaplaně na Korvači a potom mě čekají ještě Nines, což je takový shooting event na začátku dubna v Japonsku, kam se hrozně těším. Takže ta sezóna je vlastně, dá se říct, v půlce, rozhodně nekončím, myslím si, že tady to jenom zrychluje. K tomu Q&A je to ode mě dneska všechno, je jich tady prostě neuvěřitelně moc. Zprávy o tom, jak na nás lidi koukali, jak na mě lidi koukali, jak mi fandili, jak nám fandili, jak si to vlastně užívali se mnou, čehož si strašně moc vážím. Přijde mi neuvěřitelný, jakou moc velkou tu sílu ta olympiáda má, protože ta podpora, který se mi dostalo, byla prostě úplně neskutečná. Vážím si vlastně čehokoliv, jak těch hezkých věcí, tak kolikrát i těch špatných věcí, nebo věcí, které se třeba někomu nelíbily. Je to vždycky nějaká zpětná vazba, který si taky hrozně vážím. Děkuju moc, že mě podporujete, děkuju moc, že sledujete tyhle videa, protože si kolikrát říkám, že je hrozně vtipný, že to někoho fakt zajímá. Ale strašně moc si toho vážím a sledujte dál. Díky moc. Jednou z hlavních věcí, kterou bych vám v tomhle videu ale chtěl ukázat, je to, jak vlastně vypadá ten český dům. Není to úplně tak, jak byste si asi mysleli, že to bude celý český dům od zhora až nahoru. Každý patro bude mít nějakou tématickou věc spojenou s Českem, tak jak to třeba bývá v tom Miláně, na hrách v Paříži a podobně. Ale tady to vlastně funguje tak, že každá země má v tom hotelu nějakou část toho hotelu. Pro český tým jsou to 2 patra hotelový, kde vlastně spíme všichni jako sportovci. V tom nejvyšším patře, v tom druhém patře pod náma spí všichni trenéři. Zároveň na tom patře, kde jsem já, v tom druhém patře nahoře, tak máme i takovou klubovnu, ve který se můžeme společně koukat na ostatní sporty. Je to vlastně hotelový pokoj, který je předělaný na takovou chill místnost. Dovezli nám tam i nějaký český jídlo, což je skvělý. Máme tady takový vlastně snack bar, můžeme se tam kdykoliv zajít pro jídlo, pro pití. Zároveň je tam program, můžeme se tam potkávat jak s šéfama naší mise, mít na ně jakýkoliv dotazy, kdybychom potřebovali, nebo třeba s doktorkou Skyou Velebovou, která tady je s náma. Takže je to takový spíš meeting spot a celkově nám to dodává tady na tom našem patře toho českého domu takový pocit trochu domova, který přece jenom v té Itálii není úplně znát na každém rohu. Všude po tom celém hotelu se vlastně orientujeme podle tady těch věcí na zdi. A abych pravdu řekl, tak jsem tady 3 týdny a ještě jsem to furt všechno neobjevil a nenašel. Takže je to docela hardcore, ale myslím si, že tím, že zítra odjíždím, tak už to ani nezvládnu, ale vidíte, je tady storage, gym, loading zone na autobus, to mi trvalo asi nejdýl zjistit. Jelikož si všichni určitě říkáte, co tady jíme k snídani, tak vám teď jdu ukázat, jak vypadá náš snídaňový bar. Ta restaurace se brutálně zlepšila. V tom prvním videu jsem říkal, že to není žádná sláva, že chodíme do druhého hotelu, ale teď se to strašně zlepšilo. Máme brutální snídaňový bar, sladký, slaný, všechno, co chcete. Takže už to nesníkuju tolik. Už jenom na večeře. Kanadská čepice Fit Check. Včera se mi podařilo vyměnit kanadskou čepici za českou. Je to vlastně taková tradice na olympiádě. Nemění se samozřejmě všechny kusy oblečení, protože logo českého olympijského týmu je prostě nejvíc, ale je super vždycky pár takových kousků, jako jsou čepice, ponožky, nějaký boty, něco takového vyměnit a je to vlastně pak taková super vzpomínka, takže kdybyste si říkali, proč mám na nějakých videích kanadskou čepici, tak je to kvůli tomuhle. Jsme na olympiádě, tady máme jídlo. Zítra už jdeme domů. Je to dlouhý a velice výživný. Ještě že? Ale ty, Kubo, ty si to zabil. Dámy a pánové, a to je tady od nás z olympijských her Milano, Cortina, Livigno, absolutně všechno. Kubo, nech mě to zakončit, jo? Mějte se krásně a za 4 roky ve Francii. Ahoj. Dneska poslední den olympiády, samozřejmě nejlepší počasí, kydá jak blázen, všechny auta jsou takhle zakydaný.
my stěhujeme celý Livigno dneska. Jsme úplně v pohodě. Tady končí olympijské hry v Miláně 2026. Dík moc, že jste nám fandili, že jste mi fandili. Byli jste skvělí, dík moc, že sledujete tyhle videa. Doufám, že akorát začínáme, že jich bude víc, že vás to bude pořád bavit. Dík moc, dejte tam odběr, like, subscribe, moc si toho vážím a mějte se u dalšího videa. Čau. Juhu!